Ahoj, vítejte u mého dalšího videa z rubriky Hry pro Symbian. V dnešním díle se podíváme na další z několika málo her, které jsou opravdu takové na vyšší úrovni pro tento operační systém. Hra se jmenuje Slice Eyes a v tomto díle si ji tedy představíme. Takže pro spuštění hry budete bohužel potřebovat připojení k internetu. Samozřejmě Wi-Fi síť může být, ale pokud si tedy budete tuto hru chtít zahrát třeba při cestě do školy nebo při cestě do práce, tak budete muset počítat s mobilními daty, která tedy budete muset mít zapnutá. Takže povolíme zvuky a můžeme se na to podívat. Takže toto je jednoduchá hlavní nabídka, nic zajímavého, nic překvapivého a můžeme se do toho pustit. Tady máme výčet levelů, podíváme se na konec, aby jsme viděli, kolik levelů je. Je jich tady 60, což si myslím, že je dostačující. Já jsem teď v levelu 21 a těch levelů je 60. Myslím si, že na nějakou dobu ta hra zabaví a samozřejmě v každém levelu můžete získat až 3 hvězdičky. Vidíte, já je nemám všude. Takže určitě, pokud ta hra bude bavit, tak nejdřív si myslím, že si odemknete všechny levely a potom se budete snažit nazbírat ve všech levelech 3 hvězdičky. Takže to by mohlo být docela také prodlužující vlastně aspekt, prodlužující aspekt, který prodlouží tuto hru. Takže podíváme se, o co jde. Zde máte, když si vyberete první level, tak zde máte podrobný popis hry. Takže a tím se dostáváme tedy ke hře jako takové, co obnáší. Takže vaším úkolem je zmenšovat kru, na které se pohybují tučňáci a musíte ji zmenšovat tak, aby jste žádného tučňáka neschodili. Takže můžeme se podívat. Teď se mi to zrovna nepovedlo. A samozřejmě vaším úkolem je tedy zmenšit na tu kru na co nejmenší velikost. A samozřejmě zároveň nesmíte ublížit tučňákovi. A pokud možno, tak se vám to musí podařit v co nejmín, abyste vlastně měli co nejmín pokusů. Samozřejmě za to jsou také ty hvězdičky, takže když budete mít, většinou je to tak, že 4 pokusy za 3 hvězdičky a potom se to nějak stupňuje. Vidíte, tady máme, kolik jsme toho levelu vlastně u Fikly 75%, tady na kolik pokusů jsme to měli a vidíte, že pro 3 hvězdy je na prvním levelu potřeba říznout jenom 2x. Takže to by byl level číslo 1, můžeme se podívat tedy ještě na ten těžší, na ten můj level, kde jsem teď já, to je level 21. Vidíte, že ta kra je vždycky jiná, samozřejmě těžší a potom máte samozřejmě i víc tušňáků, takže opravdu musíte dát pozor, abyste žádného netrefili. Tady máte ještě dole takovou do hladinu, takový to měřič, který vám měří právě úroveň, vlastně kolik je potřeba toho ledu jakoby uříznout, abyste splnili level. Takže vidíte,
tady už to není taková sranda jako v tom prvním levelu a vidíte, že jsem i schodil tučňáka a level musím opakovat. Takže toto je tedy další z pár zajímavých her pro tento operační systém a to by bylo také pro tento díl ode mě vše. Já se s vámi loučím. Pokud se vám video líbilo, samozřejmě mi můžete dát palec, budu rád. A uvidíme se u dalších videí. Mějte se krásně, ahoj.